ještě. No, jde, jo. Z Ameriky přijedou. Můžem, jedem. No, můžem. Jo. Proč hovou ty, sauská hrady? Uf, jamajský, dělej. Buongiorno. Papíry. Ale jako proč jsi to aspoň nepřečet, ty idioty, někdy třeba včera? A jako čemu by mi to pomohlo? Vy jsi připravil na to, herci si taky čtou text. A vůbec, ty vole, náš čas je drahý. Dementa, ty koukej úplně mrtě zahleděnej takhle na straně, jakože z okna ven. Dopředu. No, tak nekoukej do tu komoru.